Erik Jirka, neskutečná rychlost. Dovedeš si Dobrej. Sebe sama představit v rychlostním souboji s ním? Tak to jich je v lize, skoro všichni jsou rychlejší, ale člověk je dobrý. On mě zaujal teda hrozně, v tomhle zápase byl jako skvělej. Ty náběhy až... A pojďme si říct, já Slaví považuji za skoro celý ten tým, snad kromě brankářů, omlouvám se jim za to, že jako rychlostně jsou na tom velmi dobře. Mm-hmm. Ten Jirka je dokázal dvakrát takhle pokořit rychlostně. No. A i to dobře zakončoval. Bacha, tohle není vůbec lehká situace. A zachoval klid i v té druhé fázi. To znamená, jedna věc je rychlost, jinak klobouk dolů před Vidrou za tenhle balón. Ale on to takhle jako uklízí, jo, což je hezký. A my jsme předtím viděli záběry Harryho Kanea a Jirky teďka, no tak mně to přišlo podobný. Takže a Miru Koupka bych nepodceňoval. Bacha, staré, zkušené, pardon za to staré. A vidíš to, jak to nachystal tu Plzeň na to. Jo? A Plzeň jako fakt dobrý zápas odehrála. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.